Žovinu taky. Počkej tady, počkej, hele. Čekaj tady. Jo. Tak co, Stando? Budeš tam! Dobře. Bojíš se? Budeš tam! Dávám si, naučí se. Pojď na sobelku! Učíš se! Já vím něco jiného! Ty se plně nebavíš, jo? Stačí. Stando, běž, ať si tě vemou. Básničku nám řeknou nechte. Počkej, počkej. Tak stačí, čerty. Máme tady čerty. A slyšeli jsme, že jste všichni zlobili. Stačí, čerte. Nechtě, řeknou nám básničku. Tam nám všichni řekněte básničku. Stačí. Čerte, čertičku, schovej si tu metličku. Já ti tady slibuju, že už zlobit nebudu. Čerte slíbila, ale musí čertovi podat ruku. Na slib. Druhýmu taky. A strašně taky zlobit ne... Bratře Kubo, věčně spíš, musím se zvát. Čerte. Vstávej. Čerte, počkej. No, ale o tobě jsme slyšeli pěkný věci. Ty se prý vůbec neučíš. A zlobí určitě! Vaneso, pojď ke mně, pojď. No už nebude zlobit. Pojď, Vaneso, ke mně. Ty si sedni. Martino, já mám Budeš se foťák, učit? sedni si. Ano, budu Slibuješ, že se všechno, budeš učit. ano. Tak to slib čertovi. Musíš to Musíš to slíbit čertovi. Slibuješ? Ano. Tak mu dej ruku na to, že slibuješ, že se budeš učit. Čerte, stačí. Máš bábu, tak nechaj na mě. A nějakou básničku nám pěknou. A zlobí, furt zlobí. Nezlobíš, maminče! Tak jdeš sama! Čerte, počkej. Čerte, nejmo. Zlobíš. Mámu. Pojď sama do pekla se podívat! Ale zalhaní se chodí. Máma nevěří, že jsou čerti. Aspoň trošičku. Máme peklo, pojď se podívat! Čerte, počkej. Zlobíš mámu. Ani trošku. Máma říká, že jo? Ani trošku, jo. Čertový, kdyby si lhal, tak čertě sebou veme. Nechte ho už. Bude Co? s náma. Tak nám řekni nějakou básničku. Neboj se. Můžu Vánoce. Můžeš Vánoce. Čerte, nech ho, říká básničku. Dívejte, přátelé. Vánoce. Dívejte, přátelé. Dobře, no. Čerte, co? Vemem to? Ne, Jo, Ale básničku. myslíš, že budeš hodný. Tak mu podej ruku, ale. Podej mu ruku. To je slib a čert si pro tebe přijde, jak budeš zlobit. Šáhni stej na to. To je slib. A ty jak budeš zlobit, tak čert si pro tebe přijde. Ty hodná! Co? Tak Mikuláš, kde máš dárečky? A tady máme. Koho? Já teda nevím, jestli si to zasloužíš. Bude hodný. Ale tady máš. Ale musíš být hodný. Jo? Tak dej na to ruku. Ten je akorát. Já jsem hodná, já nejsem. Ta je hodná, Já jsem ne, slyšel čerte. něco Ta je jiného. hodná, viď. Nebreš, ta je hodná. Čerte, ty si ale ošklivej. Nebreš. Kde je Martina? Já to všechno vidím. Tady byla ještě jedna. Vem to, ty furt hulíš, ty vole, jsi taky v pohodě, vej. Ještě bych vrátil do Martinu. Jaká Martina je tady? Počkej, dáme Marku, jo. Pojď, mámě, pojď. Pojď, mámě.
No jo. Já nevidím. Běž tam, Anna. Tak co, jdeš čertovi? Čau. Čau. Čertová? Řekneš mu čau? Jo, to je tam. A nebo mu řekneš něco lepšího, co umíš. Co? Běž k němu. Tak běž. Běž. Neboj, ty jsi určitě hodnej. Říkej si, že nemusíš. Běž. Běž. A Mikuláš je tady. Dobrý. Podívej, co pro tebe mám. Ale bomba. Jsi mama. No prosím, já nebudu Ale ne, Nebudeš zlobivá. Na co přísaháš, no? No? Určitě nebudeš zlobivá. podívej, vemeš si to. Vem si káku. Vem káku. Ne tam. Čerto. A řekni díky. A my to všichni vidíme. Čerti už tady nejsou. Utekli. No. Podívej, co ti nastavu. Neboj. Neboj, babi nedá. Jak se říká? Jak se říká? Jak se říká, Julie? Čerti už jsou pryč. Julie, to jak se říká? Jestli se bojíš podívat, jaký je Mikuláš. Ahoj. Ne jo. Já se bojím. Říkám ahoj. Čau. Řekni ahoj. Mikuláš? Jo, jdou. Tak co, tam už si vyžli. Co? Jo? Když se naškolovat. A to, nejsi na škole. Krásně. On tady ale už jde zase. Už jde zase. Ne, on už bude hodnej. poslouchat. Co? A my tu budeme celý rok na tebe koukat, jo? My se to dozvíme svoje zloby. Jdeme, máme se, když se nebudeš učit. No jo? Co? Tak hlavně polepší ve To škole. musíš slíbit tím, že to slibuješ celý rok. Ty se prej nebojíš, jo? Nemůžeš zlobit. Čerte, ne, už bude hodný. Tak jdeme, čerti, jdeme. Jdeme. Tak ahoj, já budu hodný, jo? Ahoj. Ty taky buď hodná. Řekni čau. Čau. Řekni čau. Ahoj. Udělej čau, jak děláš čau. Takhle, čau.